Krajina podél trati na Snæfell je bez lesa, slouží jako pastvina pro ovce, místy se objeví malé lesíky. Stanice Bungalov se nachází v Přejezdci ulice. Dráha je dvojkolejná s pravostranným provozem. Uprostřed koleje se nachází třetí brzdící kolejnice. Detail brzdícího ústrojí pro třetí kolejnici. Na vrcholu Snæfell se nachází stanice s restaurací a vysílač. Vrcholový kámen. Z vláčku je výhled na vodní kolo Lady Isabella, sloužící dříve k čerpání vody z dolu. Pro služební účely dráhy a k zásobování vysílače v zimním období, kdy je dráha mimo provoz, slouží služební drezíny. At the three cars we already have in the station, once they were built, they were altered.